Se poseru. Prosím vás, klid, nic se neděje. Zjistím, co se děje. Je to hodně náročné být zavřený s hodně hercema i se štábem ve vlaku. Není tady moc vzduchu. Každý tak šetří svůj vlastní kyslík, tak je to spíš o tom, že tak jako odpočíváme, než se zase jako rozjede. Ten vydýchaný prostor se dá, protože tam máme klimatizaci, ale těch herců je hodně. No. Ubral bych herce, přidal bych dny. No, u vlastníků jsem nebyl, ale tam si myslím, že neměli takový potíže s tím, že se přesouvají z místa na místo. My se přesouváme z Krášťan do Kulešovic, nebo opačně, teďka nevím. Nějak se to valí, no, je to samozřejmě prostě náročný i sociálně. Je to malý prostor, je tam hodně lidí, aby nebyl zvukař vidět, je složitý, musí být v absurdních pozicích, někde přilepený u stropu a tak. Ta simulace je jako náročná, hlavně si myslím teda pro kameramana, proto jako pro režiséra pochytat to z různých stran a aby udrželi nějakou koncentraci v tom, aby to byli schopni potom poskládat. Ono je krásně hodně, tak docela tu máme hodně rozsetý ten text, takže za stolik textu nemám, ale spíš je to problém, jak je to vlastně v rámci nevím, hodiny, půl hodiny. A vlastně to točíme chronologicky, což je fajn, protože člověk si tu linku pořád může jet, ale už jak jsme tady několikátý den v kuse, tak už se vám to trošku slejvá, takže jsem zvědavá, jak to pak, jako jestli to opravdu udržíme, to, jak tu linku chcem třeba vést každý sám. Ten rozdíl tam jako je, kdy se točí ta scéna hned navazující a kdy se něco přeskočí a tato se dotáčí, tak ten scénář na tom zase je jako trochu postavený. No. No musím říct, že pro mě je to docela úleva, že ty obrazy točíme takhle hezky za sebou, protože si ještě udržím v paměti, jak jsem vlastně, jaká byla míra opilosti, jak jsem seděla, kde jsem měla jako rekvizity, že vlastně si to můžu takhle hezky postupně stavět a neskákat. Takže tady v tomhle je to vlastně docela jako pro mě důležitý. To skoro si myslím jediná možnost, ale stejně to není úplně chronologicky, protože samozřejmě natáčecí plán to jako nedovoluje přítomnost a nepřítomnost nějakých herců, takže stejně se vybírají věci v kabinách a tak. Ale všichni děláme to s radostí, protože doufáme, že to bude dobrý. Jestli to řídí člověk, který je mrtvý, to nás je zabije. A jak, mami?